čemu to jako roste? A proč to tady zničila teďka tu lava? Proč to už to... A proč už to má štělku? A proč to lava je na štělku? A proč tady je taky? Já nevím, co mám říkat. Mám vždycky prokleté světy. Zase tam na štělku. Hej, co to je? Může mi někdo říct, jak tohle to může stát? Může mi říct, jak tohleto? A proč je to zároveň spojené s pouští? A proč tady je zase polok takhle ve vodě? Úplně osamocený. Hej, prosím, já už nechci vidět polokletý světy. Každý svět, který si udělám, tak je polokletej. Třeba můj, který jsem se stavil v kreativu. No, počkej to dělá. A když jsem mi to stavil, já tam na to silutinový dům v kreativu, tam. Tak jsem tam viděl divné věci, viděl jsem tam štíny hláčů. Dokonce jsem tam viděl nějakýho hláče, který zemřel. A tady chybí štělk. Proč je tady takové jeskyně? Ne. A proč mám pokletý světy? Ty krása. Můžeme někdo říct. To je polokletý. Tohle to jsem nikdy neviděl. Proč je tady ještě kývka? Proč mě to děsí? Ale jsem si říkal, že bych možná na tomhle světě zůstal. A tady bych si udělal takový tomeček. A asi to vypadá, že ne. Protože to je polokletý. Ne, já to nechci. Možná pokud zjistíme, kde jsou šíty, tak vám to možná řeknu, jaký je sít. Ale tohle to je fakt polokletý. Já
navíc dívejte se, jak je to velký. Co mají tady za loot? Hlavání mobů. Možná proto se to takhle zničilo. Dohromady. To je fakt pokleté. Jak to se dala teďka takhle. Cože? Tak tohle je mega vzácný, že je to špení. V sobě. To je hnedka vedle sebe. Hele, tohle to myslím, že je velmi vzácný. Tohle to je mega vzácný. Nejte na to navíc takhle uvěřnění. Však to je skoro jako uvěřnění. Lidi, abych řekl, tady svět. Fakt jakože poloklatý svět. Tady je to jako kdyby to bylo uvěřnění třeba. To fakt to bylo uvěřnění. I lidi, já jsem to nestavil. Fakt. Tam nevím. Lidi. Víš taky, když ještě jak se to nevlastní ty jmenuje. Co to je? To je pokletý. Když ještě jak se další jmenuje, tak se teleportujete na tyhle ty souřadnice. Vidíte to? Pozice minus pozice. A tady vidíte takovou klasu. No akorát ne. Třeba vidíte, počkat. Vidíte tu vesničku, kde je uvěřněná. A jsou tu dva baláky v sobě. A je tu jítelnící sami. Což neznačí nic. A zase lítající sami. A lidi tohle to neznačí, potom nic to pomíhá. A tady je Iku. Chudák. Co s tím Iku? Aha. A co s tímhle? Aha. Ale máme syny. Podat si věč. Třeba viděli jste, tam ty tři baláčky dole. Ještě tenhle ten. To vypadá jako kdyby bylo vyhnány. Někam jako zombíku, no, tady se k němu nechce stanout. To je hnus.
A co tady tenhle? Ten umí jíst po stěnách? Že tady má cestičku? Nebo to umí jíst po stěnách? A k čemu je tady tohle? To je balák. Však je to úplně zničený. A to je balák i pod vodou. A vidíte, jak je to divný. Minecraft je už od začátku divný. Navíc na začátku... Navíc ty jsou blbý. Ježiš, tady to vypadá jako balána. Ale budu to řešit. Pokud mi něco kikne, už nikdy nezapnu Minecraft. Co? Co je tohleto? To vypadá jako kdyby to už šlo nožem. Hej, fakt to zjistěte. Hlavně hej lovec. Ten dělá takovýhle věci. Takže bye bye.